Ale vy své návštěvy vylepšujete. No tohle je ještě lepší pořekadlo. Evičko, poslouchejte. Advokátův dvůr je vydlážděn hlavami bláznů. Vy jste jako teta Kateřina. Větší radost byste mi udělala přirovnáním k Saturninovi, ale... Tady je zima. Jste tady, paní doktorko? Jo. Dále. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Co to bylo? Pojďte sem. Co si přejete? Pojďte dál. Dobrý den. Dobrý den. Promiňte, já jsem námořník. Hledáte-li moře, to musíte víc najít. Já jsem se chtěl jít vykoupat. Tak to tady bude špatně. Co takhle na plovárnu? No, jak tam jsem právě byl. Podívejte se, jak mě oškubali. A to mám přitom nemocný ledviny, paní doktorku. No, už jste svlečené, já se vám na ně kouknu. Ale já tomu nerozumím, já jsem právník. No, proto jsem za váma přišel. Dneska mě ukradli úplně nový auto. A šaty jste měl v něm? Ne, ty byly ve skřínce. Mnoho zajíců, lovcova smrt, skřínka, auto, námořník, jak to spolu souvisí? No to je jasný úplně. Pojďte, posaďte se a řekněte mi to po pořádku. Děkuju. Já vlastně jinak auto vůbec nepotřebuju, paní doktorko. Jak jinak? No, nezlobte se, není tady nějaký pan doktor, mě to... Ne, tady na auta jsou jenom ženský. Tak to se nedá nic dělat. No, podívejte se, já jsem v podstatě pořád někde v trapu, teda jako na moři, že jo? Domů se dostanu tak dvakrát do roka, to nejdýl na 6 neděl, no a to na nějaký námluvy není moc času, to chápete, no. No a tak jsem si musel koupit nový fáro. Kluci od nás lodi říkali, že to na tuty zabírá, no. Taky jo, no. Já jsem si včera koupil nový auto. No a jak tak jedu v Tuzexu, tak na zastávce autobusu stála taková pěkná kočka, tak jsem zastavil. Nabídl jsem jí, že ji svezu, ona že jo. No tak jsem to zkusil dál a jestli by se dneska nešla vykoupat. Vykoupat? No to taky říkali kluci. Zásada první, nekupovat zajíce v pytli. Tak, já už vám rozumím, plavky. No, taky všechny šminky pryč, to je holá příroda. No. Snad ne. Prosím vás, už jste někdy viděla námořníka, aby jen tak sám od sebe nebo dokonce rád lezl do vody? Navíc účel už to splnilo, že? Tak jsem zkusil zásadu druhou. Zaútočit dřív, než se stačí zpamatovat. No vidíte, člověk se pořád učí. No, tak jsem mi řekl na rovinu, že jako, co kdybychom šli
ke mně. No, pokračujte. Ale my jsme tady s Evičkou z práce zvyklí na ledacos. Na co ona? Přesně jak říkali kluci. Dovolte. Tady se tím to pokladen, jo? Ovšem, to byla taky poslední šťastná chvilka. Paní doktorko. Někdo mi vykrat skříňku. Moment, pane, nepředvíjejte. Cože, prej nepředvíjejte. Někdo mi vykrat skříňku. A vy prej nepředvíjejte. Vykrat, jo? Vypáčil, vylomil. A vy nevíte, kdo, že jo? No, samozřejmě, že nevím. No tak já myslím, že bychom mohli zavolat policii, ne? No to bude nejlepší, jo, děkuju vám. Pando! Jučo! Zavřete vchody! Už se tady zase krade. Co je? No a co když mezi tím ten zloděj odešel? No jen se nebojte. To my známe tyhle ty fígly, víte? To my známe. Představ si, že tady pánovi někdo vykrad skřínku a on chudák neví, kdo. Jasně, jako posledně. Tak pojď, brácho, čím dřív se přiznáš, tím líp. No co si to dovolujete? Ale nech to, my víme, co přijde. Teď budeš tvrdit, že jsi tam měl pár tisícovek a zlatý hodinky s horotričkem, tak ne? Já jsem tam všechno, to je přirozený. Ale kamaráde, na nás se hojit nebudeš. Tyhle fingované vykrádačky, to my známe. Občanku taky nemáš, jo? Bundě! A před vchodem stojí moje úplně nová zelená RDVitka. A na zadním sedadle je aktovka, tam je faktura z Tuzexu na jméno Zdeněk Pondělíček. A mám tam podnikovou průkazku. S fotkou. Fotkou. Klíčky. Ty byly v té bundě. Se půjdeme na to auto podívat, jo? To bude nejlepší, jo. Zavřeno. Do příkladu vebe, neotevřu. To není možný. To laskavá, řekněte tomu pánovi, jak mě pustí ven. Já potřebuji s holkou do houslí. Tady paní někdo vykrádá skřínky, víte? Dokud jo, nechytí, neotevřu. Barva! Zelená, už jsem říkal. Číslo? Káve 6402. Jak to káve? Káve? Mám tam trvalý bydliště, co je na tom divnýho? Tak nám předveď, kde stojí. Přímo před korem. Si vám ho někdo neukrad. Ale to není možný. Tady byla. To... Slyšel, jste to vy, prosím vás. Tady se postavte vteřinku jenom. Tady se zeptejte, jestli mám lahově zelenou RDVitku nebo ne. Vy toho člověka znáte, jo? Já nevím. To jsou dneska lidi, ukradli by člověku nos mezi očima. No tak znáte ho nebo ne? Ne, v životě jsem ho neviděla. Tak a je to. Ale snad se to všechno vysvětlilo, že nejste pachatel, ale oběť. Až po příjezdu VB. To je nejdůležitější. No ale o tu známost jsem definitivně přišel, paní doktorko. To snad nemáte čeho litovat. No a po mně chcete co? No, hlavně to auto, kdyby šlo nějak... Tak mě řekněte, podle čeho poznáme. Číslo karoserie a motoru není problém, ale... Nějaké zvláštní znamení? No to mám. Na palubní desku jsem si dal takovou nálepku, co jsem si dovezl z Tichomoří.
No, přehrávač mám z Kanady, spoiler z Hongkongu. Já nevím, podle toho snad by šlo, ne? No, tak není aspoň něco. Pojištěné je. Není. Tak vy dáte tolik tisíc, dokonce bonů za auto, a pak je vám líto dát za pojištění? Kdo vám tu škodu teď nahradí? Já... Ten zloděj jsem myslel. A kde ho vemem? No, vy se v tom přece vyznáte, co... Jedno moudré přísloví říká, z čeho všeho se nedá uplést bič. Ale já znám ještě moudřejší. Klientská naděje, advokátova potrava. To není tak hloupé, že ne? Vystihuje to dokonale podstatu věci. Tak, co budem dělat? Vy mi dáte plnou moc. Budete se oblíct. Jo. A já podám žalobu na plovárnu. Když jsem pak přišel ke skřínce, tak ta byla vypáčena. A všechny věci byly pryč. Teda až na polobotky a ponožky. Pane předsedo, my jsme žalobci jeho šaty přinesli. Oni si snad mysleli, že zase přijdete v plavkách. Prosím. Našli se ve skřínce, ale v jiné řadě. Chcete snad říct, že můj klient se spletl? To v žádném případě. Jen předáváme uschované věci a tím je to vyřízeno. Jak vyřízeno? A co auto? Ale celé auto jste ve skřínce rozhodně neměl. Pane soudce, je to možný tohle? Ale vždyť ani není jisté, že jste s tím autem vůbec přijel. Podle vaší logiky nemusí být jistý ani to, že jsem tam vůbec byl. To s vámi souhlasím. Protestuji, pane předsedo. Jednání se odročuje za účelem výslechu svědků na neurčito. Jedno německé přísloví říká, když soudce nechce, advokát se může roztrhat. No, jenže já za týden plavu do Číny, paní doktorko. Další stání nebude tak rychle. A u výslechu svědku být nemusíte, důležitější snad, že tam budu já. Já jsem myslel, že to bude dneska hotový. Víte, že Leonardo da Vinci se soudil o dědictví po tatínkovi celý život? To vám pěkně děkuju. Mně? Sobě děkujte, vy jste si nepojistil auto. Tak paní doktorko, co je nového? Nechtěli byste se nějak usmířit? Pane předsedo, šaty už jsme vrátili. Můj klient čeká na náhradu odcizeného auta. Naše organizace povinnost splní. Proto jsme si nechali udělat přesnou kopii klíčů od auta tovární značky Renault 9. Nic víc si u nás žalobce neuschoval. Volali z dopravního podniku, paní doktorko. Evičko, tyhle klíčky schovejte pro pana Pondělíčka, až se vrátí z Číny. To bude asi jediná památka na jeho tuzexové auto. Jsme se zase vyznamenali. Jak to zase? Ne, paní doktorko, prosím vás, ne. Advokát, který neprohraje ani jediný proces, je špatný advokát. Takže nás ten neúspěch vlastně ctí. Vaše přátelé už dorazili do kantonu. To musí být krása takhle cestovat. To jo. Zvlášť, když vás chytnou ledviny. To vás nemohli operovat tam? V Kapském městě. Tam by mi maximálně vyměnili srdce. A navíc, tam jistě nejsou takový sympatický sestřičky jako tady. Ještě, že už zítra jdete domů. Jo, a co s poštou, co sem bude chodit? No já nevím. Nejlepší by snad bylo, kdybychom se viděli častěji, abyste mi ji nosila, co? Vy už začínáte být podezřele zdraví. Sestři, můžu hádat, že jste dneska zapomněla zavolat na VB? Jo, no tak to jsem vám taky chtěla říct. Tam jsem dneska telefonovala naposledy. Oni jsou totiž těch vašich dotazů už na mrtvici. Nemají na starosti jenom ten váš případ, takže jim konečně máte dát pokoj. Vy se zlobíte?
Ne, jenom jsem věrně reprodukovala, co řekli a jak to řekli. To je dobře. Sestři! No. Slibte mi něco. Já vám. Slibte mi, že nedopustíte, aby mi vás někdo ukradl. Mně vám? Protože já jak něco mám, tak mi to hnedka někdo šlohne. Vy mě jako máte, jo? No, nedivte se, že mám strach. Víte, vy jste taková pěkně modelovaná, zrovna tak, jak ta moje nenávratně zmizelá R9. Jak já si oddechnu, až vy odsud vypadnete. Řekněte mi, ale popravdě, vidíte něco na silnici vzadu před tou vilkou? No vy mě, pane, zkoušíte. Stojí tam auták. No zelená R9. Zelená R9. Počkejte na mě chvilku. Co? Máte něco? Svoje ukradený auto, pane. No, pak ovšem nechápu, proč ho hledáte pod kapotou mýho vozu. No, protože se chci přesvědčit, že právě tenhle vůz je můj. Tyhle nálepky jsem si dovezl z Tichomoří. Přehrávač mám z Kanady a tenhle speciální spoiler jsem dovezl z Hongkongu. Ukažte mi legitimaci. Cože vám? Ale podívejte se, já se jmenuji Leopold Středa. A tuhle tu devítku jsem poctivě koupil. A buďte zdrav. Vy snad věříte na náhody. Co vám říkám, je čistá pravda. Nálepka, přehrávač, spoiler, to je vám málo? Chcete mi namluvit, že ten zloděj je takový idiot, že s ním jezdí v místě, kde ho ukrad, že v něm nechal věci, podle kterých by se dalo poznat? Kdyby to bylo vaše auto, tak už je dávno přestříkané, má nové potahy a jezdí na opačném konci republiky. Přesto trvám na tom, že to je moje auto. A vy tam se mnou musíte zajet. Podívejte se, občané, že vy máte vždycky takový neuvěřitelný náhody. Jako s tou skřínkou na plovárně. Vy snad žijete v představě, že nemáme nic jiného na práci. Já chápu, že se vám to zdá jako neuvěřitelná náhoda, ale já vám přísahám, že tentokrát pojedeme najisto. Prosím, pánové, pojďte. Já mám papíry ve voze. Já jsem něco provedl. Prosím, ten pán patří k vám? Ne, to je přece pan Pondělíček. No dobře, ale proč mi lezete do vozu? Jste snad spolu mluvili před tu hodinou, ne? Že to auto je kradené. S kým, že jsem mluvil? No, my jsme spolu mluvili, ano. A vy to dobře víte. My dva. My dva. No pardon, já tohohle člověka vidím poprvé v životě. No tak já se z nás zbláznil, no, jo? No se asi zbláznil teda. Pojďme k věci. Máte nějaký spoiler? Spoiler? Ne, to auto je tak, jak jsem ho koupil. Před chvíli tady byl, já jsem ho viděl, těmahle očima. Raději neodporovat. Vidíte. To víte, že viděl. Tady byla nálepka, je pryč. Přehrávač je pryč, všecko to odmontoval. A to je nejlepší důkaz toho, že zlodějem je on. Můžete mi říct, co má tohle divadlo znamenat? Domovní prohlídku. Udělejte domovní prohlídku a ty věci tam všechny musíte najít. Brzděte, občané, brzděte. Čísla motoru a karoserie souhlasí s technickým průkazem. Já vás varoval. Tohle jsou vážné věci. Vy se už asi nepolepšíte. Ale já vážně, tohle je moje auto. Věřte mi. Já vás žádám, abyste si odstoupil na dva kroky. Auto jste koupil v Tuzexu? Ne, no to já nemám. To je ojetý vůz. Od koho? Od jistého Josefa Mázíka ze Zahrádek u České Lípy. Kdy? V dubnu. Pojďte sem. A vám ukradli auto kdy? V červenci. Tak víte co? Raději už jděte. Omlouváme se vám. No, nic.
To je mý ukradený auto, jakože já jsem český námořník. A jak je možné, že ty papíry jsou v pořádku? Jestli ho od někoho koupil, tak ho ukradl ten druhej. Copak mi ani vy nevěříte, paní doktorko? Evičko, zjistíme adresu pana Mázíka ze Zahrádek, jestli vůbec existuje. Ano, jestli vůbec existuje. A poptáme se, jak to auto nabil. A jak se ho mám poptat? Doporučeně. Jestli to auto opravdu ukradl, tak nám o tom jistě rád napíše. Nejezdí kolega Pravda k soudu do České Lípy? Jo, někam tam jezdí. Tak ho poprosím, aby se zeptal v pojišťovně. A my pak budeme doufat, že pan Mázík taky nebyl šetřílek na nesprávném místě. Dobrý den. Dobrý den. To byl vlastně nápad paní doktorky. My máme u Máchova jezera chalupu a to už je od Zahrádek jenom kousek. Tak zpátky už nějak dostanete, ne? No víte, že jo. Já jenom, paní doktorka nejede. No a já vám nestačím. Jedeme to jenom omrknout. Pan Mázík měl sice stejnou R9 jako vy, ale v únoru ji úplně zrušil a auták šel do šrotu. No ale něco pro vás mám. Ten vrak byl do měsíce prodaný přímo do Prahy. A co my s tím? Co s tím ptákem? Sedněte si, vemte si ho na klín. Jo, já se chystal odpoledne na plovárnu. Třeba paní doktorka chtěla, abyste přišel na jiný myšlenky. Fotografie. Kde pak fotografie té Renaultky nemám? Můžete se na ní podívat? Jak podívat? Vy jste ji snad prodal? Jo, prodal a dokonce za babku, jen jsem chtěl, aby mi někdo ten krám odvez. Jenomže pan Středa není žádný chlap, vzal si jen techničák, pár věcí do tašky a vrak nechal stát. Tamhle straší v garáži. Chcete se podívat? No jistě. Prosím. Děkuji. To abych skočila do auta pro foťák, ne? Pane Středo, položím vám v přítomnosti vašeho obhájce pár doplňujících otázek. Cituji z vaší výpovědi. Vycházel jsem z plovárny v Podolí, když jsem spatřil přijíždět vůz R9, přesně takový, jaký jsem od konce března nepřetržitě hledal. Když řidič vůz uzamknul a vstoupil do budovy plovárny, šel jsem za ním, koupil si znovu lístek, jako bych se chtěl jít koupat. V šatně jsem počkal na příhodnou chvíli, vypáčil skříňku majitele vozu R9, vzal klíčky od auta, se kterým jsem odjel ke známému v Nusích. Co jste provedl se státními poznávacími značkami ukradeného vozu? No, já jsem je odmontoval a zahodil. Upřesněte, kam? Do botiče. V kterém místě? Ale přesně. Tak to bylo v Záběhlicích, u zámečku. Pane doktore, máte nějakou otázku? Pane Středo, a proč jste to vlastně udělal? No, já jsem to nechtěl udělat. Jenomže moje stará pořád chtěla tu R9 a nedala jinak. A je vám to aspoň líto? No já bych si dal pár facek. Tak napíšeme. Hluboce lituji, čeho jsem se dopustil. A slibuji, že se to už víckrát nestane. Vzdělovaní, řekněte to ještě jedno. No, automobil značky R9 jsem koupil od mě neznámého cizince. Ale v přípravném řízení jste vypověděl něco jiného. Že jste auto odcizil před plovárnou. No, to jsem řekl proto, že tam na mě naléhali. Naléhal.
I váš obhájce, který byl přítomen. Ten se mě ani nezastal. No tak proč jste potom mimo jiné vypověděl, že jste státní poznávací značku odcizeného vozidla zahodil do botiče? No, protože tam na mě naléhali. Já už jsem to nemohl vydržet. Ještě štítky od motoru a karoserie. Poznáváte ty SPZ-ky? Nepoznávám. V životě jsem je neviděl. Paní předsedkyně, promiňte, že trochu předbíhám, ale abychom se zase potom nemuseli vracet. Vyjádřil by se pan obžalovaný k těmto fotografiím? Pana prokurátora jistě budou taky zajímat. Ale to přece z věcí nesouvisí nějaké nabourané auto. Paní předsedkyně, já vám nechci odporovat, protože vím, že bych si vysloužila pokutu za pohrdání soudem. Ale pan obžalovaný dobře ví, že to spolu souvisí. Obžalovaný, prosím vás, pojďte se podívat. Tohle auto jsem nikdy neviděl. To auto jste samozřejmě nikdy neviděl, pokud to bylo auto. Ale jako vrak ano. Vždyť jste z něho odmontovával štítky s čísly karoserie a motoru. Proto jste si vybral tovární značku Renault. Ne proto, že to chtěla vaše paní. Paní předsedkyně, Renaultky jsou tím známy, že vyznačují čísla motoru a karoserie štítky, které jsou samozřejmě velice snadno odstranitelné. U novějších typů je číslo karoserie vyražené ještě na plechu podběhu, což obžalovaný Středa samozřejmě taky věděl. A proto z havarovaného auta pana Mázíka vystřihnul číslo s větším kouskem plechu, aby to nebylo tak nápadné. Takže měl technický průkaz, měl odpovídající čísla karoserie a motoru, a nic nebránilo v tom počkat si na příležitost ke krádeži automobilu stejného typu. A situace na plovárně mu tuto příležitost poskytla. Janelko, zamkni mi to, prosím tě, tady vzadu za krkem. Dobrá, co to je? Nerad bych o tebe přišel, Janelko. Jej, to jste vy. Už se nemusíte bát. Udělali jsme opatření, v pánských šatnách se nekrade. Teď vám to ještě zreziví. To je fakt. Tak ukáž, já ti to schovám. Tak dobře, no. Tak jdeme, pojď. Je, pane! Co? Ty lístky. Jsou ty lístky, děkuju. Paní doktorko. Vy zase? Zase, no. Dobrý den. Ale vy své návštěvy vylepšujete.